Vidíte u dalšího videa. Dnes tady mám pro vás dalších 10 náhodných hokejových balíčků a k tomu si otevřeme jednu speciálku a to samolepky z roku 1983. Hned se ke všemu dostaneme, ale tak jako minulé, tak i tentokrát bych se vás chtěl požádat, pokud máte nějaký balíček nebo nějaký produkt, který byste chtěli tady na kanále vidět, tak mi napište dokumentu a případně se tím inspiruju a můžeme ho otevřít příště. Tak i tentokrát tady mám tady nějaký balíčky, které jste si vybrali. Pojďme si to všechno představit. Začneme klasikou má ročník 1990, to by měla být série tady je jedna, pak tady máme MVPčka, což je hobby balíček ročník 2122. Dále pak máme jedny topsky, 98-99, s Jardou Jágrem na obalu, moc pěkný obal. Pak tam byla žádost o, byl jeden balíček slovenské extraligy, myslím, že to byl teda roční 2022, ale ten jsem přesně nemohl najít, je to víceméně skoro všude vyprodaný, minimálně v českých obchodech. Tak jsem vzal aspoň 2021 a je to teda série 2, takže to jsem si nějakou slovenskou extraligu. Pak tady máme Collector's Choice, byl tam víceméně specifikovaný nějaký Collector's Choice z 90, tak, tak jsem tady vzal 97 rok čník s Patrikem Roa, pro mě to takový, jak dá se říct, moc oblíbený balíček z dětství, že ten obal si moc pamatuju, právě fakt jako dobře. Dál pak tam byly zmíněny Pinnacle 98 s maskou na obalu, tak myslím, jaký parádní balíček. Pak tam byly jedny uh, paníny kartičky, dá se říct jakýkoliv ročník, tak jsem se teda rozhodl tady ty Elite 11, 12, více mě vycházejí doteď, uh, ale v basketbalu a americkém fotbalu, plus vlastně i v klasickém fotbalu začal vycházet u našem evropským. A to už jsou teda Donors Elite, které to myslím jenom jako Elite, ale každopádně vycházejí doteď, dá se říct. Dál pak tady máme jedny SPX, to máme ročník 1996, takže starší SPX. -ka. Pak tady máme premium balíček sport LH Serie 2223, trošku tlustší balíček, takže čekám, že tam máme nějaká minimálně nějaká jersey, možná nějaká stick, možná autopeč, možná i propsaná uvidíme. A finální balíček, který máme ročník 1998 Black Diamond s Vejnem Greckým, takže na toto to se moc těším, to bude parádní balíček. No a pak, jak už jsem říkal, tak někdy v prostředku bych zhruba otevřel samolepky ročník 1983, takové už trošičku bizár, prostě starší kartičky a co musím říct, už je to jako kdyby otevřený, že to lepidlo už ani nedrží, ale kartičky tam jsou, nebo samolepky tam jsou, takže na to bude čekat 6 samolepek, takže to si prostě mrknem do historie, nikdy jsem to neotevíral, to mě to docela zajímalo, takže to si to někdy v prostředku, tak pojďme na to. Tak jo, začínáme prosit 1990. A klasické prosetky. Máme tady satr. Z něm další satr. To byl tedy hromada satrů v NHL. Carwile. Fenton. King. Malen. Tuttle. Albelin. Gavin. Jensens. Šurla. Nebo Šurla, Gilafler, pěkný. Gilafler. Myslím, jedna z jeho posledních sezón, nebo jedna z těch poslednějších. Pěkný ještě bez helmy. Allstar, Phil Housley, skvělý ofenzivní obránce. Craven, Dave Enderchuk, jeden z hráčů, který byl považován jako by možná jednou z nejhorších bruxlařů, který kdy byl kdyby jako v NHL, ale hrál v All-Star Game, prostě skvělý hráč, ale horší bruxlař. Takže v Enderchuk, finální kartička, pak ještě kartonek. Tak, další balíček, MVP, hobby, 2022. Tak, tady by si povedla nějaká goldka, to bylo pěkný. Lafreniere, Emander Kane, Kempe, Jack Hughes a to bude High Series, takže jako byl takový short print, Jack Hughes. A Bailey, takže tady máme maskota, že mascots, může být i paralelní verze, myslím, že Sparkle je to paralelka. Artemi Panarin, checklist, Jean-Gabriel Peugeot a Max Domi na Ice Battles. Největší rychlost, ne, největší skill 92, ale je rychlost velká 91, to je kombus. Tak a pokročujeme topskama ročních 98-99. Tak a v balíčku máme, to je Mike Grier, manažer San Jose Sharks. No, Suzira dlouho tam vydrží, protože tím, co teďka předvádí San Jose Sharks, tak nevím, nevím. Dále tady máme Lenigdon. Peter Forsberg, toho tahám snad vždycky v náhodných balíčkách, což je vždycky super. tady máme Richtera a proti němu je Bushberger, Dal pak Dominikašek, pěkný. Tu kartičku si pamatuju, co jsme měli s bráchou jako malý. Takže pěkný Dominátor, tu určitě se dám jako jeden zitu, pecka. Scott Gomez jako CHL, takže dá se říct taková periruky, jak oni tomu říkají američani, takže před nováčkovská sezona. Scott Gomez, skvělý hráč. Tady máme Wade Redden, taky skvělý ofenzivní back. Marco Sturm, německý hráč. To bude Tom Baraso, to kartičku si taky pamatuju jako malý. Steve Leach a finální kartičku máme Drake, Dallas Drake. Tak a jdeme na slovenskou extraligu, takže roční 2021. Tak a tady máme Kopr, Šišovský, Michalčín, Peluso, Nemčík, a Intercontinental, a to je Mudrák, David Mudrák, pěkný insert. Tak designově moc pěkný, jak tam je ta planeta dole. Pěkný. Tak a pojďme teda na ty samolepky, ročník 1983, myslím, že to je nejstarší produkt, co tady vůbec jsme jako kdy otevírali na tady tom kanále a teda stála 25 centů, tak pojďme na to, jak říkám, už to bylo otevřený, tyto kartičky, samolepky jsem nikdy neotevíral, takže pojďme na to, takže tyhle vypadají jsou nevím, tam jsou vůbec jména. Mike Palmetier, takže tady ho máme. Dále pak pro nějaký hráč, který je celkově Dave Babish. Takže Babish nějaký spodek, takže dá se říct, že by tam měl být dvě samotky. Pak tady máme teda vršek hráče. A to je Ray Bark, tak to bych teda nepoznal, ještě s knírkem. Tak to je mazec, Teda že jsou rozřízli ti hráči. Jako vrchní ještě část dobrá, ale ta spodní je taková trošku zvláštní. Tak tady máme vítěze Norris Trophy Rod Langway, skvělý obránce. A pak tady máme trofej. Říkaj, nevím, jestli to není Vezina na Jsem si říkám, že to není ten lenzí, ne, tak to je vezi Takže vezi A finální samolepku máme, tak toho nepoznám, a to je Steve Shutt. Takže je byla finální samolepka. Takže myslím docela zajímavý samotky z ročníku 83. Pokud by vás to zaujalo, nebo chtěl byste vidět nějaký další, tak mi klidně dejte vědět do komentů. Uh, viděl jsem tam i nějaké ještě starší ročníky, tak i nějaký novější a můžu klidně se na nějaký další, tak pokud by vás to zajímalo. A my teda pokračujeme tady téma Collector's Choice ročník 1997. Tak, Collector's Choice. Tady mám Čerkavský, polský útočník, Rem Mary. Tak, dále pak za ním z Floridy Todd Simpson. Vancouver Alexander Mogilny a finální kartička. to není za ním. Ne, finální kartičku máme National Heroes a to je Henny. Takže máme slečnu z Kanady. Takže Henny. Tak a pokračujeme balíčkem Pinnacle Score a ročník 98. Tak tady máme taky dá se říct legendární kartičky. Chris Gretton, Mironov, granátu. To Pěkný. A Andy Mook. taky pěkná karta. Brankář, který to odchytal hodně v NHL, takže Andy Mook. Tak a jdem na Elite, ročník 2011-2012. Takže tady máme nějaký paniny kartičky, dost takové třpitivé kartičky. Devan Dubnik. Za Sharks. Thomas Grice. A podpisovka. Nick Johnson, Minnesota Wild. Tak to je mazec, z balíčku podpisovka. Takže Nick Johnson z Misty Wild, tak to beru, z náhodného balíčku podpisovku. Je to teda samolepka, ale i tak, podepsaný hráč, tak to je pecka. Pak tady máme ještě z Minnesota, Bouchard. A finální kartička z Colorado je Matt Duchesne. Takže Matt Duchesne. Tak pěkný, podpisovka, pěkně do slívy. Tohle to netáhám určitě pravidelně s náhodný balíčku, super. A můžeme pokročit teda balíčkem SPX ročník 1996. Zdra hrozně tenionký balíček, je jenom jedna kartička a to je teda Polkária, ale tedy teda nádherná karta. Takže Polkária. A jak říkám, jenom jedna kartička, už tady nic není, takže pěkný, ale moc krásný insert, nebo jakoby hit, Polkária. Super, tak a jdeme na prémium balíček Tip Sport LH série 2 a říkám pěkně tlustý balíček. Tak, tady máme zrovna nějakou tlustší kartičku, tak půjdeme postupně. Tady máme Krenželok, Klimeš, Machač, Starting Lineup Slováček, Rekonen na Starting Lineup Faško Rudáš a ještě tu máme, myslím, jeden hit. Ruky premiér Hauser, a pak tady máme teda Game Jersey, limitovaná presedna z 99, a to je Pavel Kousal z Mladé Boleslavy. Takže pěkný Game Jersey, takže kus dresu přímo ze hry. Pavel Kousal z Mladé Boleslavy. Takže další pěkný hit a jdeme teďka tady tím finálním balíčkem. Black Diamond 98, kde nás bude čekat 6 kartiček. Tak pojďme na to. Tak Black Diamond, začínáme tady ruskou reprezentací Denis Švitky. Tak kartičky pro ještě zezadu. Pak tady máme Kanaks, to bude Pavel Bude Pavel Bude, je to tak. Další máme Dallas. Jara Lechtenen, trošku hůře vidět na té kameře ty kartičky, ale jinak jako v reálu vpravdu moc pěkně. Tak máme Team Kanada a to je Malhotra. Tak něco má odehrál v NHL. Máme Ray -Bark. pěkný. Takže Bruins, Ray -Bark, to tady kapitán. A tu teda máme Premium Cut. Pěkná karta. Takže dá se říct taková Die Cut, lehce vyřízla tady nahoře. Takže pěkný hit, Ray Bark. A finální kartičku máme Mike Johnson s Maple Leafs. A to vypadá, že to bude nejspíš nováčkovská karta. vyhranou 13 utkání, takže nováček nakonec. A tady to máte, to bylo 10 náhodných balíčků a k tomu ještě balíček samolepek z ročníku 1983. Měli jsme tady hromadu řadovek a pěkných nějakých paralelek, insertů. K tomu teda i samolepky, dejte mi určitě vědět, jestli se vám to líbilo, kdybyste chtěli vidět další. Dá se říct, že který je jako hlavní postava tady té otvíračky. A pak teda nějaké naše inzerty hlavní hity, tak jsme tady měli na National Heroes, tady slečnu Hinley. Dál jsme tady měli Intercontinental a to je Mudrák. Pak jsme měl Guy Flair toho jsem tady určitě dal, protože to moc jako netahám, nepamatuji si, že měl nějak extrémně moc kartiček. Phil Housley na All Stars. Pak jsme měl Baileyho, Maskota. Dominik Hašek, určitě jeden ze super hitů. Pak jsme měl Rayburg na tady té Premium Cut, takže jako by Die Cut, vyřízlé kartičce, moc pěkné. Pak jsme měl tady Paul na SPX, nádherná kartička na živo, takový trošku 3D efekt, hej, ta kartička, prostě super. Pak jsme měli Jersey, limit 51 z 99. No a jedna podpisovka, dá se říct největší hit, tady z těch Elite od Paniny, Elite Signings a to je Nick Johnson z Ministry Wild. Paráda a jedna podpisovka. A to by bylo pro dnešek vše. S těma kartičkama kartičkami bych se s vámi chtěl rozloučit. Za mě opět superová rozbalovačka, je podle se jak český hráč, tak nějaká jersey, dajket kartička, podepsaná kartička, to je prostě paráda. E, samozřejmě nějaký lepší jméno by bylo určitě lepší na tom podpisu, ale to prostě beru, že jako kdyby z náhodných balíčků tahat podpisy, to se moc neděje. Sice jak jsem ty vydal těch 50 náhodných balíčků, myslím, tam byly dvě podpisovky, což bylo docela hodně velký štěstí, bych to tak řekl, ale za mě prostě superový produkty. Líbí se mi i strašně ty Black Diamond a i ty samolepky, prostě něco takového, jako kdyby zase další ozláštění. Takže určitě mě vědět do komentů jaké bolíčky si otevřem příště, co by se vám líbilo, případně dejte vědět, jestli byste chtěli vidět nějaké ty další samolepky a to by bylo teda ode mě vše, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště, mějte se mi mě krásně, čau.